Tempo Praha se po 10 letech raduje z trofeje. Ve finále Teska Hor poháru Pražského fotbalového svazu hráči potvrdili roli favorita a nad Radotínem zvítězili 2-1. V první polovině byl zápas poměrně vyrovnaný. Oba týmy měly po jedné velké šanci. 42. minuta poprvé zvedla diváky na tribuně ze sedadel, když hráč Tempa Tomáš Havlíček střelil gól. Jsem pyšnej na kluky, jakým způsobem k tomu přistoupili. Tím, že pravděpodobně sestoupíme tuhle sezonu, tak pro nás byl ten pohár taková poslední záchrana, nějaký úspěch na závěr udělat. Druhá polovina byla o poznání dynamičtější. V 67. minutě přišel nečekaný vyrovnávací gól kapitána Radotína Jiřího Doležela. Opravdu jsem čekal, že budeme možná trošku klidnější, protože už jsme to zažili minulý rok, ale prostě ta tíha okamžiku je asi veliká, ještě až tak zkušený mužstvo nemáme. V 80. minutě se nakonec Tempu podařilo strhnout vedení na svoji stranu. Hrdinou okamžiku se stal Michael Kostka. Hráči Tempa si výhru v poháru na druhý pokus tentokrát nenechali ujít.